Dobrý den, na tomto videu si namalujeme a popíšeme schéma hrtanové příklopky neboli epiglotis. U hrtanové příklopky rozlišujeme dvě strany, a to lingvální horní stranu a laryngeální spodní stranu. Tu horní stranu a část i té spodní strany kryje epitel vícevrstevný, dlaždicový, nerohovějící. Spodní buňky jsou také kubické, menší, později se zvětšují a více se oplošťují. Ale jádra jsou přítomné ve všech vrstvách. Nejdříve jsou taková kulatá, malá, zvětšují se, ale hlavně se oplošťují. Tady vícevrstevní dlaždicový nerohovějící epitel kryje tu lingvální stranu, tu horní, ale část i té spodní, ale další část spodní vrstvy, spodní strany kryje víceřadý cylindrický epitel s řasinkami. A můžeme zde nacházet i pohárkové buňky. Ještě namalujeme řasinky, které umožní pohyb hlenu, na který se zachytily prachové částečky. Tak, jádra tady ve více řadách, ale všechny buňky jsou v kontaktu s bazální membránou. A ještě jádro pohárkové buňky, která má velmi světlou cytoplazmu. Pod oběma těmito epiteli nacházíme řídké kolagenní vazivo, ve kterém nacházíme cévy, které zásobují živinami tyto avaskulární epitely. Zejména v té spodní části nacházíme seromucinózní žlázy. Maluji tedy nejdřív serozní buňky, pyramidovitý tvar, bazofilní cytoplazma. A teď mucinózní buňky, které jsou kubické, mají jádro utlačené u periferie a velmi světlou cytoplazmu. Tak, a hlavní oporu hrtanové příklopky tvoří elastická chrupavka. Která je krytá perichondriem. To je z kolagenního vaziva. Obsahuje cévy a nervy. Samotná chrupavka je avaskulární. To znamená, že všechny živiny musí difuzně procházet právě z perichondria do samotné chrupavky, takže maluji cévy, nervy. Vnitřní část perichondria je tvořena chondroblasty, a uvnitř chrupavky nacházíme chondrocyty. V elastické chrupavce nacházíme chondrocyty zejména samotné nebo v malých izogenetických skupinách. Jsou uložené v lakunách a okolo těchto lakun je základní hmota z glykoproteiny, proteoglykany, které váží hodně vodu, a nesmíme zapomínat na kolagenní vlákna typu 2. Namaluji takhle oranžově, ale zejména elastická vlákna, která činí tu chrupavku elastickou. Je tam opravdu hodně. A je to vlastně charakteristika pro tu elastickou chrupavku. Tak, schéma si teď popíšeme.
horní část tedy kryje více vrstevní dlaždicový nerohovějící epitel. Kryje tedy horní část a trochu spodní, jinak spodní část kryje víceřadý cylindrický epitel. Řasinkami a pohárkovými buňkami. To je tedy ta laryngeální strana. Tady to byla lingvální strana. Pod epitelem nacházíme lamina propria mucosae, s řídkým kolagenním vazivem. V něm nacházíme séromucinózní žlázy, a uprostřed je elastická chrupavka. S perichondriem. To by bylo vše. Děkuji za pozornost.